Autostyle City, hráč utkání Adam Samek. Adame, jaký to byl zápas? Zápas to byl hodně bojovný, od začátku to na tom terénu bylo těžké. Bylo důležité, jsme dali první branku, bohužel hnedka jsme na začátku druhého poločasu inkasovali, pak se nám podařilo dát gol ze standardky, ale prostě pak nepochopitelně v posledních 10 minutách zaviníme takový pokutový kop a utkání zase nezvládneme za 3 body. Shodneme se, že bod v naší situaci v tuhletu chvíli je málo? Určitě, bod nic neřeší, potřebujeme vyhrávat a 3 body by byly pro nás lepší. Jak jsi se cítil, protože původně jsi byl napsaný na lavičku náhradníku, nicméně zdravotní stav Dvořáčka nebyl takový, aby ho to nakonec pustil do zápasu, takže ty vlastně měl si 3 minuty na to se srovnat s tím, že půjdeš do základní sestavy, nakonec to dlouho vypadalo, že tvoje branka bude vítězná, nestalo se, ale tvůj zápas dneska se vyvíjel určitě jinak, než jsi sám očekával ještě 4 hodiny před zápasem. Určitě, už mi trenér říkal, že mám být připravený, protože on sám cítil nějakou bolest v třísle, takže jsem od začátku věděl, že může přijít, že budu v 5. minutě, 10. minutě na hřiště, a když se potom Dvořáček zranil asi 3 minuty před zápasem, tak jsem byl připravený a šel jsem do zápasu s čistou hlavou. V tomhletom zápasu jsme měli několik vyložených šancí. Hlavně standardky se nám dařily, měli jsme tam několik hlaviček. Myslím, že Divy mohl dát minimálně 3 branky hlavou. Jedna hlavička skončila na dřevně, další dvě nedokázal vměstnat mezi 3 tyče. V čem byl problém? Asi jsme tam málo důrazní v tom vápně. Já sám jsem měl přijít to z prvním poločasem, měl jsem to na čáře, nedokázal jsem to uklidit. Ty standardky trénujeme prakticky každý trénink a musíme doufat, že to tam prostě začne padat a budeme s tom lepší. Příští zápas vás čeká výlet na půdu Měřína. Vy jste s ním už hráli v rámci přípravy. Očekáváš, že to bude jiný zápas než ta generálka, která se hrála v létě? Myslím si, že první zápasy soutěže nám ukázaly, že ta generálka pro nás není měřítko, protože ty zápasy jsou úplně jiné, to daleko víc věcovanější, daleko víc tvrdší. Myslím si, že ten Měřín bude na nás strašně nachystaný, budou chtít hrozně vyhrát, taky se jim nedaří. A my tam nepojedeme s nějakým jiným cílem než vyhrát. Byl jsi vyhlášeným Autostyle City hráč utkání, co na tu cenu říkáš? A hlavně, je to první cena v té osobní kariéře, nebo už těch cen máš doma víc? Je to určitě první cena, jsem za to moc rád, ale je škoda, že se to prostě na tom hřišti zase dneska nepovedlo za 3 body. Adame, díky moc za rozhovor, ať v Měříně zaznamenáte lepší než remízový výsledek. Taky děkuju.